Každopádně, dámy a pánové, vítejte u první epizody. Epizody. Jo! Jo! Je můj úspěch nevyhnutelný. Protože jsem to vojebal. Hovno, uměl jsem 51% takcí. Nová kampaň. Kampaň. Nový postavy. Nový upgrady. Nový element. Vojel bych se. OK. Solidní prcák, kamaráde. Solidní prcák. Takže... Jo! Jo, Jesse Pinkman. Jo! Nebo se krvíme v obličejem. Mý. Jo, kurva. Tohle to jsem já. Já poholenej. Kurevský, dobře. Mý. Nicméně, díky moc samozřejmě za sledování. Uvidíme se u další části. Dropněte like, pokud jste rádi, že je Turmoil zpátky.